V úterý 20. prosince se v Linecké mateřské škole budovatelů uskutečnilo předání věcných darů zástupců firmy Dřevovýroba Otradov, která zdejším dětičkám vyrobila několik dřevěných odrážedel. V prostorách mateřské školy již čekali její paní ředitelka Ludmila Vlčková a dále hlinecký starosta Miroslav Krčil a místostarosta Zdeněk Ais. Společnost Dřevovýroba Otradov se statutem chráněné dílny, zabývající se výrobou dřevěných pomůcek do domácnosti, ale i dřevěných hraček, poskytla dětem z mateřské školy budovatelů vánoční dárek v podobě krásných odrážedel. Z rukou zástupců zmiňované firmy i hlinecké radnice pak samotné děti převzali zabalené hračky a ihned se vrhli na jejich rozbalování. Starosta s místostarostou se do rozbalování pustili spolu s dětmi a zanedlouho už se kolečka odrážedel protáčela po zdejším koberci. Děti si nové hračky vyzkoušely s velikou chutí a už vznikaly drobné hádky, kdo je v ježdění na řadě, která musela mírnit paní učitelka. Mezitím, co se děti vyřádili, dostala paní ředitelka Vlčková od otradovských dřevovýrobců ještě další dárek, tentokrát pro bezpečnost dětí při pohybu mimo mateřskou školu. Velmi potřebné reflexní vestičky se budou při procházkách dětí určitě hodit.